Společnost IROMES podniká v energetice. Vyrábíme a dodáváme tepelnou a elektrickou energii. Provozujeme centrální zásobování teplem v městě Pelhřimov. Jsme hrdí na to, že veškerou tepelnou energii vyrábíme z lesní biomasy, kterou si současně i sami produkujeme. O dotaci žádal IROMES v programu Úspory energie v soustavách zásobování teplem. Prostředky, které jsme získali z fondu OPIC, jsme využili na rekonstrukci primární části sítě. Do roku 2017 jsme celou primární síť měli ve formě parovodu. Aktuálně ji máme zrekonstruovanou a provozujeme ji jako síť teplovodní. Jakou úsporu energie tato rekonstrukce přinesla? Máme za sebou prvních 12 měsíců provozu nové soustavy. Efekty našeho projektu se potvrdily. Celkové ztráty v síti se nám snížily o více než 35%. Za projekt úspory energie jsme získali prestižní ocenění Teplárenského sdružení České republiky, které se jmenuje Křišťálový komín. Významná úspora energie, ekologický přínos i snížení finančních nákladů, to všechno jsou důvody pro udělení ocenění Podnikatelský projekt roku.